Bača se ožere, tak aby neupad, tak se takhle opře v hospodě a za chvilku si všimne tý svojí ruky a... Jaj? Fíha. Štefan, pojď sem. Pozri se hen tam dole, mám tam chlpy? Hej, máš tam chlpy. Jaj? Mám tam aj vajcia? Vajcia tam nemáš. Škoda, to by bol dobrý kokot.